Čus, jsem Švedík a dneska už Švedík z dalšího Robloxu s Maky. Čusí. A dneska tady máme Venmaky Car Obby. Je to úplně totálně zbrusunová věc a jsme strašně rádi, že nám to Not Radical udělal, takže děkujeme ti za to. Mělo by to být teda o tom, že bychom měli nasednout do auta, takže Maky, pojďme si spanout nějaký auto. Bude to fungovat? Já jim doufám. Nebo počkej to, jestli ti to nepřidá speed, já teď nevím, prostě mělo by to být o tom, že bychom měli... Ha! Jak si tě spalnulo? Klikni na to tlačítko. Aha, jsme dementi a my jsme si mysleli, že musíme na to stoupnout, že jo? No, nicméně, máme každý svoji vlastní káru a měli bychom teda projíždět nějakým tady obíčkem, Maky. Nemusíš to nějak extra rašovat, prostě, jo. Počkej, aha, já myslím, že pojedeme jenom rovně. Jo, hele, cash by jako. To bylo ještě zajímavý. Nicméně, pokud se vám bude video líbit, určitě hoďte like a samozřejmě, pokud byste k nám chtěli udělat nějaký Venmaky Obby, to by bylo parádní. Třeba můžete i vyzkoušet právě Venmaky Obby právě tak s těma autama, protože to je fakt jako super věcička. Musím říct, že mě to hrozně vyzkoušet. Tak mi to bude fungovat ten checkpoint? Já doufám. Až teďka ne, musíš vystoupit z auta. Jo? Musíš vystoupit auta a pak tu dělat takový ten hezký zvuk. Jakože cvaknutí nějaký, ne, jo? Ne, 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 sakra, já už jsem to přerovnávala k nějakýmu checkpointu. Hele, mě to nedělalo nic zvuk žádný. Tak jo, mě jo. A máš zaplý zvuky? Takže se podívám. Mám, no. Divný, tak mě to dělalo zvuk. Zvláštní, nicméně je hustý, že tady máte teda i možnost teda spavnutí zase nějakých těch dalších aut, jako vypadá to dobře. Nicméně. Toto je furt, že difficulty easy, takže to je super. Ok, to je prostě nějaký bugnutý auto. Jo, taky nevím, musela jsem taky tam prostě, chápeme se. Bože. To obět, jako bym. Taky trošku zvláštní, no nevadí, ok. A musím říct, že jako je fajn, že to je aspoň něco zase novýho, že to není jenom o tom, že neustále jako musíme to skákat my, ale že máme prostě auto, no. Se mi prostě líbí tohleto. Ajeje, Maky už se bugla tam, super. Sakra. Takže checkpoint. Jinak tam bylo na začátku i psáno, že pokud bychom to nedali jako sami o sobě, tak to můžeš dojít vždycky, jo. No jasný. Jenže Maky, co s tím autem já tam? Já nevím, co s tím autem. To si děláš srandu, ne? Počkej, takhle, teď jdu já. No tak ne, ne, to, tak to asi budeme muset přeskákat tohleto teda, jako, protože to tvoje auto tam trošičku vadí, Maky. Já se tohle nemůžu. Počkej, nemůžu dát nějak reset s tím autem? To je docela jako naprd, počkej, to musíme nějak... Můžu odtáhnout to auto? Aha, teď jsem se buknul i já s autem, no tak skvělý. Tak to se nám podařilo. Ale kousek prostě, jak to říct, očuráme. Ano, je to docela škoda, že zrovna u tohohle, no, tak jako zrovna taky test, že jo. No ale prostě mě tam takhle sklouzla prostě ta nožka, teda kolo. Baby, přestávka, můžete si odýchnout, jakože si máme to, že si máme tady odpočinout. Nevadí, ale pojďme dál. A... Já radši nechám, aby si jel radši ty první, protože jo, já jsem takový to jeli to. Já jsem si vzal ten checkpoint a radši si taky beru tu 20 jenom. Ty jsi vzal předtím 40? Ne, já měl 20 právě, jakože kdyby náhodou prostě, radši 20, kámo. Ale jasně. Takový to, pak bychom tam mohli zkusit, jestli v tom je nějaký rozdíl nebo tak. Uvidíme, toto je by the way už medium, jo, obtížnost, aha, takže je. Jo, už chápu, protože je to médium. Jo, už je to médium, lidi. A jo, teď jsem měl ten zvuk, když jsem se spavnul. Jo. Jo, konečně. Takže, dobrý, jdeme to znova. Pojďme na to. Může týpek přestat jezdit se mnou? A nebo dobře, no tak budeme mít prostě nějakýho tady takhle... Ne, začíná se to bugovat, jenom jak je u mě, no tak to je super, no. OK. Zatím v pohodě, Maky? Jo, já se tady jako soustředím, že jo. Je. Yeah. Okay. Takhle. Už letím dolů. Nic. Dobře. Jako musím říct, že je to docela takový, no, co? Ne. Mně se to auto tam buglo, skvělý. Ty kola se mi tam docela zasekly, skvělý, no. Hele, speed 40 je fakt rychlejší. Jo. Yeah. Jo, tak to se neber. Dobře, takže 40 fakt ne, to je jako fakt ne, lidi, to neberem. Dobrý, lidem jsme už teďko tady napsali, ať už jdou, jako ať tady na nás nečekají, protože je to, no, jak to říct, překážej tady, já, skvělý. Překážej, jak to říct, no. Otravný. Jo, no jo, ale jakoby prostě hlavně, že překážej, prostě, že nemůžeš jet vůbec, anebo když na vás naskočej, tak zároveň to vaše auto se začne bugovat, jako vy a nejezdíte normálně, jako byste měli jezdit, no. Takže doufejme, že tentokrát to teda bude v pohodě, já počkám teda na Maky. Hele, já jsem zkoušel, že by to mělo být asi tady tady možná lehčí Maky. Vždyť v pohodě. Jo, já jsem tam to přesto to teda nikdy nedal. Tak jeď. Pojedeme za Makinou. Já musím trošku... Je! Yeah. Pojď.
Yeah. Udělalo by to nekonečných salt do strany. Počkej, já teďka... Ne, pojď. Jo, tak Maki, vím jak. Jeď prostředkem. Jo, jeď prostředkem a máš to. A co když mě to nebude fungovat? Mě to fungovalo, já nevím, no. Já fakt jako jsem měl tím prostředkem, sice jako teda, jo, hej, víte to lidi, jak se dá ochcat. Fakt jedete prostředkem a máte to, jsem na konci, hele. Je. Yeah. Super, checkpoint. Proč se mi to auto nejdečko točí do kolečka, sakra? Dobrý, okej, okay, tak počkáme na makinu, protože tohle to byla taková trošičku těžší stage a toto bylo medium, že jo, co si budem. Takže hele, vidíme makinu, tamhle jede, jo, jede s tou károu pořádně, jinak by the way, co to tady máme vzadu? Easy long, anebo hard short, no aha, no tak to bude zajímavý. Já myslím, že nedáme ani jedno. Takže prostředkem mám jet. Jo, je přímo prostředkem. Sice se takhle jako v fulzovkách do toho bugneš, ale jedeš, vidíš? Ještě debilní. Je to dementní. Ne, je to dobrý. Ale funguje to, to je hlavní. Teďko to teda, tam maky nějak v oběť. A zase prostředkem. Tada, ne. Jeď rovně. Nemůžeš... Musel do mě strčit. Nemůžeš jít trošku doprava? Zkus ne, to. Nejde to. Tak odskoč a prostě to doběhni, už jsi na konci. Ne, ale... Dement. Ha? No. Dobrý, přijela jsem to. Paráda. Dobrý, tak pojďme teda se vrhnout teda dál, jo. Co tady teda máme? Tady dvě možnosti. Hard short, anebo easy long. Pojďme nejdřív zkusit teda ten hard, jak Maki teda tam teďko jede. Zase se zkoukám Google. Ne, dobrý, už jsem to vychytala, teda pokud si do toho sednu, ano. Ono to mizí! Počkej, no, to jsme si jako nedomluvili. No právě, proto je to hard. Ne, to není důvod k tomu, aby to bylo hard. Boha můj. To je docela vtipný tohleto, ale jako vypadá to, že to bude hodně hard, jakože tadyhle ta část, že ne, super, auto mi jelo dál, když jsem nic nedržel, takže skvělý. Tohleto bude hodně vtipný, já půjdu asi spíš na to easy, Maki. Jo, ono totiž to jede dál, fakt, že jo? Já pojedu na to easy, prostě kašlu na to, ty to tam když tak ještě zkoušej, ale já jdu na easy. Takže, sice je to delší, ale jednodušší, pro nás jako asi jednoznačná volba. Takže tudy, nesmíme se dotknout červenýho určitě. Tak, vždycky sem, vždycky to přetoč, tak, a jedem rovně, jo. Ne, počkej, tak to zase musím vzít asi tu 40, jinak to nestíhám. Fakt to tak vypadá, Maki. Okej. Okay. Aby jsme to teda jako přejeli vůbec, tak právě musíme mít asi teda tu 40. No, to je daleko rychlejší, že ta by to měla teda přejet, no. To teda potěž pán Bůh, ale teda mě, ne! Super, mně přijde, že ta 40 strašně slajduje zase. No, potěž pán Bůh, teda no. Tohle vypadá fakt jakože zajímavě, no. Co ty, Maki, jdeš ještě zkusit hard, jo? Jo, jdu. Ale bohužel... furt tam někdo je, takže to nejde, že jo? Chápu, no já teda jako fakt jako musím říct, že to fakt sleduje jak svině a nemůžu vůbec nikam dostat. No, tím autem to bude těžký. To teda. A trošku by mě zajímalo, jestli ten, kdo to... vytvářel, no. Jestli opravdu to dal i tím autem. No, jestli to testoval, no. To by mě jaký docela zajímalo. Počkej, schválně, tady. Jako a... jestli dal buď easy, tak i ten hard, jestli dal. Ale nevím. Hele, jedu, dobrý. Ne, už jsem byl na konci. Škoda. Už jsem tam byl, ty kráso. Jen jsem prostě blbě zastavil. Do prčic. No. Ty jsi dal zpátečku. Jo, já jsem se takhle, abych byl úplně jako nejvíc na kraji, aby se jako nejrychleji no. mohl rozjet a tak trochu jsem tu zpátečku dala až moc, no. Nevadí, ale jako na jednu stranu prostě já to beru jako, že to je jako zajímavější obíčko než normálka, jako co si budu, mně se to líbí, já jsem rád, že to je něco nového. Takže, máme tady trošičku dát frontu, jaj, ten to nedal, dobře, tady máme takovou frontu jak na dálnici, tyjo. Pojď, Maki, uděláme si aspoň takhle fotku, jak to tam máme, krása. Nebo popoj trošičku malinko dopředu. Jenom malinko. Okej. Okay. A budeme takhle za sebou. No můj bože. Co mi líbí. Okej, okay, tak jo, připrav se. A jeď. Dobrý, keci, ty jsi to zastavil a dala jsi to. No. Tak ty... Jen tak, tak. To teda, ale šikula. Dobrý, jdu dál. Dobře, jedu. Je to dál. Ne, proč? Mám to. Prosím, ty máš 20? Mám 20.
Jak jsi to dala, když mě to předtím nešlo? Nevím, mám 20. Hustý. No tak dobře, tak já si dám teda 20 taky, no. Ale jako samozřejmě můžeš si vzít i tu 40, že jo? No abys... tou 40 to nejde právě, ale já teda třeba s tou 20 mě přijde, že je hrozně pomalá. No nicméně, tak já už teda jsem tady zase tady hezky připravený, tak 20, pojď. Díky maky, já tam ani nedojedu. Ale jako, jako bez legrace, já se nedostanu ani do poloviny. Mě to auto prostě dělá jako, že je strašně pomalý. To dáš. No, nedám 20 na tu kašlu, beru 40. No tak, ale zase nesmíš být až moc zbrklej. Ale já nejsem zbrklej. Myslím si, že jo, seš. Ne. Ne, nikdy nejsem. Pokaždý seš. Jsem tady, ha, ne, no. Ty totiž zastavíš a ty máš ještě zadní kola na tom barevným. Já vím, ale já nechci, abych to podělal. No tak to je pak blbý, že jo. Tím já... pádem nejď jakoby úplně rovně, ale na tom konci švihni tím zadkem jakoby doprava, takže jakoby zahni. Takže drift. No v podstatě jo. Budu driftovat lidi. No počkej, ne, dobrý. Tak, teďko to tady teda někdo prošel, takže já musím počkat, než se to respavne zase. Ok, tak zkusím to. Oh. Teď bych to nepodělal. Nedávej zpátečku. Cože jsi říkala? Teďka už jí dej. Cože? Ne, já to kašlu. Počkej. Hele, ty tam to auto máš. Dobrý. Takže bych to dal pospátku. No, jeď pospátku. Zkouším. Hele, počkej, tudy. Skydu. Já fakt to musím jít pozadu. Já to musím jít pozadu. Dobře, tak pozadu hezky. A jsem tady. Tada. Super, máme to. Co máme tady dál? Ježišmá, co to je? To je nějaký rampy, ne? Jo, to si budeš muset vzít tu 40. Mám? No já ne. Dobře, tak to bude hodně vtipný. Tak jedu s rampou, pojď, počkej, nebo na rampu. Jasně, vždycky si musíš zvolit, pěkně. Jo, a tam ještě něco je. No, nějakou určitou část si musíš zvolit. A začít ti ta 20? No já ji nevyjela tím tou 20. Jo, takhle, nech mi to. Ty moje. Zmetku. Tak jeď. Po stranách tady musíme. Dobře. Strana, prostředek. A prostředek. Divný nevím. Já, a teďko potom napravo, nebo nalevo musíš jet. Sakra. Tak, pojď. Ne, už jsem ona na poslední boha. To auto se fakt hrozně buguje, to je šílený. Ale tak to je normálka prostě, jako s tím si nic neuděláme. Ale spíš to, oh. To strašně klouže. No to taky no. Klouzavé auto, to je úplně šílený. Ten bug by ti ani nevadil, ale to klouzání je horší. A prostředek. Jo, teď jsem se tam teda dostal, ale musím teda auto úplně totálně celý kompletně otočit. Pojď, tak. Skvělý, mám to! Oh. O pozor, Maki, tady dokonce je auto se speedem 200. Oh. Tak to bude vtipný, protože vypadá to na to, jasně, ty tady máš dálnici, ty si musíš vyhoupnout úplně totálně někam. Tak tam se nedostanu. Proč ne? No, bře, tohle nedávám. Ale no tak to dáš. A pěšky nepůjdu, to je srabácký. Dáš to. Dal jsem to tak i já. Tak můžeš jít dál. Dobře, no tak mám jít teda dál. Takhle beru dvoustovku. Beru dvoustovku. Běž pryč, banáne. Ježíš má to rychlý jak sviň. Já nedám ani možnost jít jako doprava doleva, to nejde ani. Mm-hmm. Dobře, jedu. Dostal jsem se tam, yes, ale no, spadl jsem. Já budu muset asi za jízdy vyskočit, protože jinak to nedám. To je tak, zkus to. Mě to vždycky předtím strašně rychle vyhodilo. Aha. Jdeme všichni radši na stranu. Ano. No vidíš, že jsi to zvládla. Dobrý. Seš tu, paráda. Protože mě to vždycky strašně klouzalo a strašně mě to vždycky úplně vyhodilo, prostě úplně totálně. Chápu. Ty, musím ti si přiznat, ty auta jsou strašně rychlí, jak se na to připrav, jo. Poťukávej jenom. Jo. Vidíš sama. To je úplně šílený, se s tím nedá vůbec jezdit. No, já jsem teďko zase sletěl, že jo. Pojď, já jsem tam. Já jsem tě teďko viděl, jak se tam vyhoupla. Maky není nedutela, jo, super. Jo, přesně tak a musíš prostě ve vzduchu vyskočit. Vyskočila jsi, jo? Jo, krásně. Proč mi přijde, že ty lidi tady proč tady děláte barikádu z těch aut jak dementi? Takhle dvoustovka a pojďme se o to vrhnout.
OK, jsem tady. Vidíš. Vyskočil jsem teda taky za jízdy, no. Všiml jsem, že mi spíš jako, sice tady by se ti zrovna hodilo to auto, to, co tam jako no, jasně. Tě vyhodí, jo, ale tak co se dá dělat. A tak má stačí ta 40, ne, tady u tohohle? To nevím, ale jako asi jo. Tak jeď první, hele. Jo, to stačí. Super. No, když pojedeš, to mě jde úplně v pohodě, si myslím. A... Jen tak, tak to úplně mizí za mým zadkem, jo. Je jo. To dost nesympatický, ale dobrý. Dobře. Jo, dávám to pohoda. Pohodka. Já jsem teďko nemohl jet, jsem protože někdo předjel, takže skvělý. Můžete mi říct, proč tady furt neustále někdo naráží do někoho? To je šílený. To tě jim neřeknu. Jedu. Na... Jo, hodil jsi nějakou držku dolů. Salto jsem hodil, no, pěkný. Nevadí. Jedu! Maki! Teďka nespadneš, jo? Já doufám. Dobře. Hlavně, furt teďko... Máš to přímo za zadkem. Teď bych měl jet asi jenom rovně, ty kráso. Jo. Musí to. Ani ne za zadkem, tobě to přímo mizí. Kdo to poslední... udělal? Já ne. Kdo to udělal? Ten banán. Víš, to je fakt dement. No, díky bohu, už se teda odpojil, takže parádička. Aspoň to teďko konečně normálně dojedu a nebude mi tam furt někdo v tom překážet. Nicméně, já už se tady jedu hezky za makinou, takže už a opět ti to mizí přímo za pod tím spodním kolem. Jo. Já tam měl celkem rezervu, ale dobrý, zvládnul jsi to. Checkpoint, super. Konec, daj, chcete part 2, dajte like, troll coming soon, troll coming soon, sakra. Jinak lidi, dejte like, pokud chcete další part, protože to vypadá prostě super. Toto fakt je super, chceme další pokračování. Takže budeme za to strašně moc rádi. Jinak tady jsou otázky pro Vendaliho a Maki. Ako robíte miniatury? Většinou neděláme my, ale dobře, jinak ve Photoshopu. Jo, který Resident Evil byl lepší, Maki? Dvojka nebo trojka? Ty jsi ani jeden neviděla, viď? Já nevím, já v tom mám zmatek, který je co. Dobře. A v Robloxu nejlepší hra? No to asi nevím, no. To je těžko říct. To je jedno. My jsme, Maki, pojdeme do výřivky. Já nechci jít do výřivky. Jak to? Nechci do výřivky. Hrozný. Já si do vody. Já bych šla radši do postele. Klasika. Když tak tady příště dej postel, a Makina se do toho lehne. To bude všechno. Uvidíme se lidi někdy příště už tak u dalšího partu. Těším se na to strašně moc a zatím se mějte. Čus. Čus.